A tady máte 50 000 za našeho business development, za to, že vás přived. V agenturách prostě jsem narazil vždycky na hrozný mes v tom, že nikdo neví, kde je ten problém, když se nevydělává, jo? Nebo nikdo neví, kde je ta příčina, když se vydělává. Jak zjistím, že ten člověk, který mu jako platím tu měsíční mzdu, mě nestojí víc, než kolik vydělá? Dáš mi v našem podcastu prostor k 15-minutovému monologu? Tak je to ten koncept, ne? Ty seš ten moudrý prostě jezevec a já se tě ptám. Kolem 110-120 hodin je takový interval, kdy už začíná být na hraně nějaká rentabilita toho člověka. Co říkáte na Brněnsku? Nesvádí to, že by ty lidi chtěli být víc zapojený a kecat do toho, jak ta firma hospodaří? Jo. Promiň, co jsi říkala? Jsi taky buc. Ty máš v té firmě vlastně malé firmy, které si sami účtujou služby. A ty prostě na konci měsíce opravdu obrazně jako vypořádáváš prostě faktury mezi těma odděleními. A co děláš? Co umíš vlastně? A to je placená práce? Já jdu pryč. Vedoucí oddělení si můžou sami přijímat lidi jenom na 4/5 nebo větší úvazek. Kdybych měla tu možnost, tak bych chtěla pracovat jenom s full-time zaměstnancema. V Čechách není dobrý nápad jako zveřejňovat jako mzdy. V jedné bývalé firmě to, myslím, že 2krát to stalo, že to poslala omylem asistentka na celou firmu. To je taková naše fajnová disciplína, že vždycky nabereme lidi na prázdniny, kdy je ty práce míň. Já už nemůžu. Já myslím, že takový, kdybych jako spočítal ty výdaje kolem toho AIK, takže budeme třeba 400-450 tisíc za měsíc, jako klidně ty věci, co stojí to experimentování s těma věcma. Jo. A jde to na úkor i jiných investic. Teda. Jako přímý investice, nebo i v čase v platech těch lidí. Takhle. Jo, jakože, co myslíš přímý investice, tak samozřejmě, co stojí tituly. Tituly, nebo experti, který si jako najmeš na to, že jo. Když beru experty, který jsem si najal jako zaměstnance, tak prostě je to určitě většina té položky. Ty lidi, ať už najatý za tím účelem, nebo čas jako našich lidí placený na experimentování s AI a ten software k tomu, nebo jako to placení těch klódů, to je prostě fakt zlomek v tom. Jo. No já právě si vždycky, jako když říkáš tyhle částky, tak já si to jako mentálně připodobňuji k té velikosti své firmy, ale vlastně teďka už vím, že to nemůžu porovnávat obratově, protože přes nás netečou žádný jako mediální rozpočty, my všechny obrat je jakoby odpracovaný, tak to máte jako kolik třeba obrat, který je jako vyloženě bez těch mediálních nákladů, jenom prostě na práci lidí, co uděláte. Jak 60-70 milionů. Jo, takže to je, my jsme měli třeba minulý rok 7,5, tak to je třeba 8krát tolik, 9krát tolik. Tak to si myslím, že jako do toho až 450 tisíc. Takže mě jako kdyby mě to stálo prostě 40 tisíc za měsíc. To si myslím, že já teda investuju do toho mnohem víc v práci lidí a třeba ve své práci. Jako relativně? Než tohle? No to jo, to určitě. No já jsem to takhle střelil od boku, jo? Jakože fakt jsem si posčítal ty lidi, který vím explicitně a pak nějakou představu o já taky od boku, ale myslím, že to je mnohem víc, ale možná se teďka dostaneme k tomu, o čem se dneska chci bavit, a to je ta firemní matematika. Že vlastně já mám pocit, že teď jsme jako v naší velikosti firmy v nejhorším možném nastavení toho, že vlastně jako ty investice a jako vůbec celá ta operativa a peníze, které jako vynakládáme na to, aby ta firma mohla fungovat a existovat, tak jsou jako poměrově k tomu, kolik je tam lidí, kteří zase vydělávat peníze, tak je jakoby horší. Třeba přesně, já musím taky jako investovat do těch nástrojů, do nějakého školení, do toho, že někdo tomu věnuje čas, ale kdybych měla tam 30 lidí a ne prostě 10, tak budu věnovat úplně stejný, jako, nebo nepřímo uměrný čas. Jo? A já si myslím, že je tohle krásně vidět tady ten problém toho krycího příspěvku prostě na těch odděleních typu back office nebo HR, jo? Že to jsou lidi, kde většinou ti stačí 1-2 a ta firma může mít mezi 20 a 150 lidma a furt to může dělat 1-2, jo. Ale prostě jakmile vyrosteš, já nevím, k těm třeba 40 lidem, už tam tyhle lidi rozhodně potřebuješ a neobejdeš se bez nich. Takže pak jsi v takovým blbý zóně, nás taky, nás je nějak lehce pod 70 třeba v tuhle chvíli něco takového. Teď jsme 1. června, jako to je taková naše fajnová disciplína, že vždycky nabereme lidi na prázdniny, kdy je ty práce míň. Tak jsme přijímali 6 lidí jeden den, to jsem nezažil jako roky takovouhle mordu. Tak se to zase trošku zvětšilo, ale no.
hustý. No, když jsme u feedbacku, já jsem nedávno dělala rozhovor přímo tady vedle ve studiu s Hankou Slačálkovou a dostali jsme se na téma. Viděl jsi? Viděl jsem. Teď jsem z okolností od Hanky viděl i rozhovor s mou bývalou kolegyní Marinou Volarabou, která tam i teda mě zmiňovala jako člověka s OCD. Tak to jsem si všimla, že v životobě mluvila hned na začátku. Já jsem ten podcast s ní fakt slyšel a normálně tuhletu pasáž jsem přeslech. A já jsem se s ní viděl teďka na akci Masterclass růstu tady od Denny. A ona mi říká, a říká mi teda, že jsem slyšel podcast tohle. A mluvila jsem tam o tobě, víš o tom? Říkám, ne. Tě jmenovala? No, ale já jsem prostě musel jít zrovna na balkon, nebo nevím, prostě jsem tohle neslyšel. A já teda jako přiznám se, že já podcasty neposlouchám jako exkluzivně, já u toho vždycky jako něco dělám, jo, takže jako může se to stát, no, ale... Jo. A navíc to máš puštěný v tom svém sound systému v těch jednotlivých místnostech, takže když tam nejsiš, tak to neslyšíš. Tak to je slyšet jako všude, jo, ale když vyjdeš na balkon třeba, no, nebo něco takového, tak je to blbý, jo. A já jsem tam mluvila o tom, a Hanka to vystřihla do toho poutáku, takže mi na to přišlo docela hodně reakcí, že právě kdybych měla tu možnost, tak bych chtěla pracovat jenom s full-time zaměstnancema nebo spolupracovníkama, protože ty jakoby, já nevím, co mají nějaký kratší, ať už to jsou úvazky, nebo prostě s někým, někdo má ještě další jako kšefty, že jo, a máš ho třeba na 1-2 dny v týdnu. To slovo kšefty, já to taky používám, ale my myslíme tím prostě business, jo, v moderní mluvě. No jasně, takže třeba prostě je freelancer a ty si ho půjčuješ na nějakou jako jednu zakázku třeba v nějakém jako menším objemu. No tak to je prostě pro mě jako pro malou firmu hrozně nevýhodný právě kvůli tomu, že jo? No jasně. Jako my třeba máme v Tasteu, jako zase mě někdo řekne mikromanažer, jo, ale my máme třeba pravidlo, že vedoucí oddělení si můžou sami přijímat lidi jenom na 4/5 nebo větší úvazek. Že chci vědět o každém, koho přijímáme na menší, právě tady z toho důvodu, o který mluvíš, jo, aby to nevedlo na takový divoký konfigurace, kdy takhle. U nás člověk na full time, když se dostane na někde mezi 125-130 billable hodinama, když je to teda opravdu ten člověk, co má vydělávat peníze, je to jako gro jeho práce, jo, směrem ke klientům účtovaným, tak to seš v podstatě na maximu, což se jako full-timeový měsíc má 172 hodin, takže to máš jeden týden, který je tam plonkovej už v defaultu. No a když to potom začneš ubírat na tom úvazku, tak samozřejmě zůstanou ti tam všechny porady, rozvojové workshopy, tohle tam všechno zůstává, akorát ten člověk má méně času na tu práci, ve který něco vydělá. Takže ono opravdu někde liší se to podle samozřejmě toho, jak jsme schopni tu práci toho člověka prodat, ale myslím si, že někdy kolem 110-120 hodin je takový interval, kdy už začíná být na hraně nějaká rentabilita toho člověka. No. Jo, já to právě teďka jako řeším, jo, protože jednak to nastavuju v tom svém systému a jednak chci mít přehled, abych věděla, jako, jak jsme na tom kapacitně a jakým způsobem ty lidi, kteří jsou specialisti a mají vlastně pracovat na těch klientských zakázkách a potažmu jakoby vydělávat peníze, tak jestli to tak skutečně je. Loupat krupicu. Co? To říkáte na Brněnsku, ale normálně takhle jako v práci, ne? Že jako... No ne, jakože vydělávat se říká, loupat krupicu. No. Dobře, no, tak jo. Tak já to teďka hodně řeším, jak to mám jako nastavit, protože já jako doposud jsem to prostě trackovala tak, že mám nějaký náklady prostě na ty mzdy a prostě na nějaký jako lidi, pak mám náklady na firmu jako takovou, kam padají prostě různý, třeba nevím, 10 různých jakoby sekcí od vzdělávání přes nějaký office, pomůcky, hardware, software, účetní, nevím co, tak plus jako externí náklady na těch zakázkách. A já potřebuji jako vymyslet tu matematiku, jak jako rozpočítat ty nepřímý náklady, kolik vlastně ten člověk jako stojí, ale kolik stojí vlastně všechno tady tohle režuje, aby on jako měl nejenom tu svoji mzdu nebo prostě nějakou jako svoji fakturu, ale zároveň i prostě musí nějak částečně nést prostě náklad i třeba na lidi, kteří nevydělávají peníze, ale třeba na tu office manažer. Dáš mi v našem podcastu prostor k 15-minutovému monologu? Mám se odskočit. Ne, mě to zajímá, opravdu, máš prostor. Já si budu hlásit, když tak. Ještě to máme řešený docela dobře, ale jako nevím, zase musíš mě hlídat, abych to úplně neutekl jako k něčemu jinému, ale on je to takový košatý téma, jo. V první řadě my používáme něco, co si pamatuju ještě ze školy, že ta zkratka je SBU, ale nevím, jestli to bylo Small Business Unit, Strategic Business Unit, něco takového to znamenalo. A v podstatě to spočívá v tom, a je to prostě opravdu tip, který bych poradil každému podnikateli té firmy, když už se začneš bavit o 50 a více lidech, dejme tomu, že každý oddělení v té firmě
Mimochodem třeba Kamil Demut má názor, že by ve firmě neměla mít oddělení, aby ty lidi spolupracovali. Myslím, že to stojí za to. Kdo? Kamil Demut. Jak má... On byl dlouho, myslím, nevím, kde on to přesně dělal, ale teďka Scuk hodně dlouho zkoušel jako skřísit. A má takový jako hodně neotřelý názory prostě na to podnikání. Takový jako fakt zajímavý, jako nemyslím to teďka vůbec negativně, jakože nemějte ve firmě oddělení, že to odděluje lidi, jo, tak hnedka tady odvádím tu debatu jinam, ale prostě pokud jedeš standardně, máš to oddělení, ono to má samozřejmě nějaký důvod, protože je to takový to rozděl a panovi prostě rozděluješ tu odpovědnost, menší úsek může mít s nás někdo na starosti a tak dál. Tak každý to oddělení má svou vlastní ekonomiku. To je prostě úplně základní úvaha, že ty máš v té firmě vlastně malé firmy, které si sami účtujou služby. Takže... Můžu se připodobnit, že já jsem jako to oddělení jenom jedno, prostě celá ta firma, když nás je tak pak to postrádá 12. ten smysl, ale představ si to tak, že HR je oddělení, back office je oddělení, strategické oddělení, kráč je oddělení a to oddělení má nabídku služeb, který můžou brát buď koncoví klienti, anebo jiné části té firmy. Jo? A ty prostě na konci měsíce opravdu obrazně jako vypořádáváš prostě faktury mezi těma odděleníma, jako vypořádáváš faktury mezi firma. Ty tam fyzicky neproběhnou samozřejmě, ale proběhnou tam ty finanční Takže proto vy si vždycky vyúčtováváte ty hodiny třeba za marketing. Je to vám to vždycky, já jsem v tom tým chatu, že jo? No interně my pracujeme jako s hodinama, s klientama se snažíme jako hodiny tam do toho vůbec netahat, to je prostě hrozně triky, metrika při práci s klientama, ale interně prostě, jestli ty vlastně vidíš na ten náš marketingový projekt, tak třeba marketing si objednává služby od kreáče, objednává si služby, já nevím, jaký oddělení, od back office, protože my pod back office máme třeba i ten vývoj, jo, takže tam budou nějaké objednávky. Takže oni si vlastně jako kdyby objednávají to, aby jim fungovalo to oddělení, takže nějakou část toho back officeu prostě musí nést, i když si nic neobjednají. Ne, to je jinak teďka. Dobře, to je jako opravdu, tohle je přímo, že ty využiješ nějakou konkrétní službu pro sebe. Konkrétně u toho back officeu to je blbý příklad, já to řeknu na tom kreáči, ten interní marketing si prostě nechá vyrobit vizuály prostě do postů na sociální sítě od krea a nasazuje je tam a tu práci tomu kráči platí, jako kdyby prostě pro krea byli normální klient. Jo, jsou tam samozřejmě trošku jiný sazby, ale vyúčtovává se to prostě, jako kdyby to byl normální klient. Úplně standardně. Jo? Takže ty tímhle vlastně tohle ti umožňuje vůbec mít nějakou exaktní představu o tom, kolik to oddělení vydělává. V těch agenturách prostě jsem narazil vždycky na hrozný mes v tom, že nikdo neví, kde je ten problém, když se nevydělává. Jo? Nebo nikdo neví, kde je ta příčina, když se vydělává. Jo? Že ty lidi na sebe mají tendenci. Ono to samozřejmě má kontroverze, protože i u nás často slýchám ten argument proti tomu, hele, ono to tu firmu jako odděluje a občas jako, že netáhnou ty lidi za jeden pro vás, jo? Ale já si myslím, jednak teda úplně s tímhle nesouhlasím, jako nemyslím si, že je to až tak vážný problém, ale jednak ty díky tomuhle prostě fakt máš super přehled o tom, kde máš silnou část té firmy a kde jako naopak třeba ty peníze ti tečou, jo. Já se hlásím. Takže v těch billable hodinách počítáš i tohle? Že ten specialista v Scratche něco dělá pro marketing, takže my to je máme v tom. jako speciální kategorii, interní billable. Jo. Rozlišujeme klientský billable, interní billable. A pak ale v těch 120 až 130 hodinách on tohle má. V případě kráče ano, tam ty interní, nebo takhle, interní billable se počítají do těch 130 hodin. My vlastně to bereme tak, že máme když máme člověka na full time, tak těch 172 hodin v průměru za rok měsíčně, tak bereme, že přibližně těch 40 hodin měsíčně se propálí na jiné věci. Ty rovnou odečítáme. Ještě, když jsme u té matematiky, říkáš teda 120 hodin a tam patří... No, říkal jsem jako, že se snažíme o saturaci k těm 130. Tak 130. No. A v těch 130 hodinách jsou i tendry? Jo, Jsou tam i billable hodiny, který klient nezaplatí? Já to možná udělám inverzně, že co je v těch 40 hodinách, který odečítáme z toho celkového fondu. A jeho cíl je, že musí natrekovat všechny hodiny, který má v tom dni? Ale máme jako v těch našich jako pravidlech řečený, netrekujte nic, co skutečně neděláte. Jakože není jako snaha, abyste vykázali log 8 hodin, když 8 hodin nepracujete. Prostě chceme, aby to bylo co nejpravdivější. Ale samozřejmě i u nás se najdou čímani, prostě kdy já nevím, stal se nám třeba případ, nespomenu si už na jméno toho člověka, kdy ještě 3 měsíce po jeho odchodu vznikaly záznamy v lozích nějakého automatu, který on si tam ještě v předéře nastavil a takhle. Jo. Takže super. Vůbec nepochybuju, že i u nás máme lidi, co s tím jako umí kouzlit. Ale promiň, sorry, teď jsem ti... No ne, jako ty chceš, aby ten člověk dělá 8 hodin denně, aby měl 8 jakýchkoliv hodin zapsaný a podle těch kategorií, co si teď říkáme. Já pro něj nechci 8 hodin denně, já chci prostě, aby zalogoval to, co skutečně dělal. Jo? A s tím, že teda ten fokus je hlavně na tu placenou práci. O tu nám jde hlavně. Jako,
máme třeba i u těch interních věcí, že nás zajímá, kolik času spálíme třeba na poradách, kolik času investujeme do rozvojových projektů, Jasně. takže i tam nás to logování zajímá. Vzdělávání ale asi. spíš, aby jsme dokázali vyčíslit objem tady těch jako aktivit. Jo? Jasně, ale jde o to, aby prostě těch 130 hodin, který ty mu jako určuješ, že to je ta jeho jakoby práce, tak tam bylo zalogovaný, to je jasný. Ano, ty a tam patří všechno, teda ty jsi vylučoval tady ty věci? Jo. Tam vlastně, kromě toho, co jsem říkal, jakože porady, rozvojové projekty, rozvojové workshopy, to, že toho člověka pošleš na konferenci, tohle všechno je v těch 40 hodinách. My máme tady ještě právě, jak ty si z toho tady dělal jednou legraci, ty stand-upy a takovýhle věci, to jo, nějaký plánování si ty agendy, tohle všechno v těch 40. A ten zbytek v podstatě veškerý jde do těch 130 hodin. Takže když máš lidi, co dělají hodně na nabídkách. To nemůže vydržet. Já jsem si z toho nedělala legraci. No, tak já nevím, prostě jak se to tady minule to nějak to, že oni si fakt stoupnou. No právě, to bylo právě, jako, to mě překvapilo, když jsem tam seděla s nima, jako ještě s tím SEO týmem, tak mě hrozně přišlo. Už je tam zase máš, mimochodem na patře. To já vím. Teď už jsou větší teda, než tehdy zase. No. Ale, no. Ne, ale... Takže tam jsou ty věci, takový ty, jasně? Co zmiňovala, takový ty, který jako specifický, tak samozřejmě klientský byl přímo, co účtujeme klientům. My se teda hodiny snažíme obecně neúčtovat, jako účtujeme fíčka, ale prostě interně samozřejmě tam nějaký převod na ty hodiny, tu práci. Má prostě alokovaný hodiny na ten projekt, ano, i když je tam tak. fíčko, chápu. Dává smysl. Jsou tam to, co se ty specificky ptala, jestli když my uděláme nějaký průser, kompenzujeme ho, tak ten je tam samozřejmě taky na naše náklady, protože ten člověk jako takhle, pokud je to vyloženě jeho průser, tak myslím si, že je tam takový nepopsaný chtění, hele, nějak to vymyslí, ať je ta chyba opravená a nikde to neloguji, jo, ale to fakt musí být už jako extra průser, jo, jakože napadá mě nikdy se tohle stalo jako časově už zpátky. U toho se ráda zastavím. No. Prostě jde o ty hodiny, které jsou oproti té alokaci navíc. Přece nemusí být vždy chyba toho člověka, ne? Co když je to chyba projektového manažera, který špatně jako narozpočtoval. To se často stává, že jedno oddělení kompenzuje chyby druhého oddělení. To tam prostě bývá. Jo, že já nevím, nestíháme dodat něco v Krea, jo, tak prostě nějaký jiný oddělení udělá něco, aby klient byl spokojený, jo. Jakože někdo ze SEO spatlá grafiku, jo. Ne, neudělá tu věc, co klient chce, ale třeba dodáme tam prostě něco jiného, jo, a tak, nebo... No ne, ale že toho klienta to v tu chvíli přece vůbec nezajímá, že jo. On ti platí, jak jsi říkal, nějaký fíčko a ty za to máš něco dodat. A ten člověk to třeba nestihne udělat za ten čas, který tam má alokovaný. A jak tohle to řešíš? Já teď řeším hrozně moc. No, že to nestihne v tom čase je náš problém. Jasně. To je a jako... interně si stane co? Interně to logo jako non-bill. No. Klientské non-bill. No, ale jako je to potom... Jak se to pak řeší? Jako teď nevím, jak myslíš, jestli tomu člověku to někdo odebere ze mzdy nebo něco taky? Jakože co se dělá jako s tím, když zjistí, že hele, tady na tom projektu nám každý měsíc prostě přistane o 50 hodin navíc. Tak to se nám neděje, teda musím říct. Protože jako děláte stejnou věc, víš, jako, jo, chápu, že myslíš, ale... já nemám ty fíčka jako ty měsíční, takže tam to chápu, že to není takový problém, ale v jednorázových věcích, kdy máš jako projekt na půl roku, máš tam prostě stovky hodin, ale ve výsledku je to třeba o 100 hodin víc, protože prostě nevím proč. Já to třeba nevím, jak tam zjistit. Nám se to jako asi neděje u dlouhodobých klientů. Je pravda, že tohle občas první 2-3 měsíce spolupráce s klientem bývá, že zjistí, že ten klient je v mnohem horším stavu, než se čekalo při těch odhadech a musíš tam prostě dělat třeba nápravu prostě úplně základních jako věcí. Ale z toho ty klienti většinou jsou ochotní jako nést nějakou část. Jo, byť když máš to fíčko, tak hodiny tě nezajímají, to je jako samozřejmě trik na tom fee modelu, že ono to může být pro tebe dobrý, může to být i pro tebe špatný. Jako nám se třeba stane, že jako je tam prostě požadavek a dodáte jako dva vizuály k něčemu, jo, tak si tam nabudgetuješ 2 hodiny, protože prostě to je jako je easy věc. Pak máš 2 vizuály s 8 iteracemi každý, jo. No ne, a pak zjistíš, že ten klient má třeba nějaký úplně strašně jako 17 stupňový schvalovací proces někde přes nějaký jiný země, takže tam ze 2 hodin máš najednou 17, jo. A prostě ten klient to neřekl, prostě ho to nezajímá, že je to v rámci toho fíčka a... Ale většinou se snažíme tady tyhle ty věci s tím klientem jako dohodnout, jako že upravíme prostě ten jako když jsou to nějaký extrémy velký, jako pokud jako
u klienta, který nám nechá prostě 200-250 hodin za měsíc, je prostě 10 hodin jinak, tak to nějak jako neřešíme. Ale počítáme u každého klienta jako jeho ziskovost, tak tomu se ještě dostanu v tom celkovém modelu. Jo? Ať jako, takže jsme řešili, že základ je vlastně to, že si počítáš mikrofirmu, každý oddělení je mikrofirma, má svou vlastní ekonomiku a ten vedoucí opravdu má plán, má targety nastavený v tržbách toho oddělení, v ziscích toho oddělení a sleduješ náklady, aby držel, takže targetujeme všechny tyhle ty 3 věci pro každýho. Jo? A jak má nastavený ty targety na zisky, tržby, oddělení? A maminko, a jak má nastavený? To má ještě jednou. Tak je to ten koncept, ne? Ty jsi ten moudrý prostě... Jo. Ne, ale že jsi to položila. Jezevec a já se tě ptám. Ty já jdu pryč. No tak ještě jednou, prosím tě, polož jako, otázku. dobře, tak máš to oddělení a to oddělení má, tady si říkal, nějaký targety, kolik má mít zisku, kolik má mít třeba natrackovaných hodin. Ale my targetujeme ve skutečnosti ve 3 vektorech. Jednak máme target jako 3 směry, které stanovují cíle v tržbách, jako našich. A ty se samozřejmě do nějaký míry měl v ideálním světě by při součtu ve všech těch součet targetů ve všech těch 3 vektorech by tvořil to též číslo. Jako můžeš mi jenom říct, jak tohle vysvětluješ svým lidem? Oni to nemají popsaný jako celý systém, oni vidí ty komponenty, ale vysvětlení to není složitýho. Jednak máme target na každého klienta individuálně. Jo? Čili každý klient má roční target, ten se rozpadá na měsíční targety a prostě každého klienta jedeme jako toho daného klienta. Tenhle sledujeme teda mimochodem jenom výnosově v tuhle chvíli. Čili jak má ten klient růst u nás. A zabýváme se třeba klientama, který nám moc nerostou. Jo? Jakože fakt opravdu koukáme na to, aby každý klient, který ho řešíme, furt se zvětšoval. Potom máme target oddělení, výnosový opět. Tam je těch targetů potom víc. Sledujeme ziskovost toho oddělení a tak. Zase, kolik to oddělení má získat peněz od klientů ve výnosech. Ale samozřejmě ty targety na těch klientech a ty targety na těch odděleních v ideálním světě by se měly rovnat. Když se čtu targety všech oddělení, targety všech klientů. Tomu ještě rozumím. No. A potom je tam ještě poslední vektor, který tam máme, že dělíme ty výnosy na výsledky práce péče o zákazníky, client success v našem případě, a business development, ty nově získaný. My tam máme v podstatě udělaný takový jako jednoduchý model. Jako že upsell a nový klient. Dá se říct, okay. no. Máme tam udělaný takový jednoduchý model, že nový klient se ještě půl roku v takový útlumový křivce prostě počítá do targetu BD. První 2 měsíce je to myslím 100%, pak je tam 2x 80%, 50, 20, něco takového. A postupně se ten klient překlopí jako do příjmu CS, jako péče o zákazníky. A takže tohle je další jako vektor, který... A zase target CS, target BD by se měl ideálně rovnat součtu s těma předchozíma 2. Jo? A ty potřebuješ opravdu tyhle ty věci, furt jsou to ty též peníze, ale vždycky tam je nějaký owner, který si má zabojovat o to, aby toho výsledku dosáhl. Ať už je to vedoucí toho oddělení PPCček, prostě, který ten target řeší, aby on je měl do svého oddělení, nebo CS nebo BD, který mají přinést vůbec od klienta, anebo prostě CSMka nebo lidi, kteří se starají přímo od toho klienta, ty projektoví manažeři nebo accounti, který mají target toho jednotlivého klienta. Jo? Jak si ty lidi, jako vedoucí těch jednotlivých oddělení, mají vliv na to, jaký bude výnos? Výnos, v kterým tom vektoru teďka? Z toho klienta? Nebo ty jsi říkal, že musí zabojovat o to, aby co pro to může udělat? Jako když... No, to je dobrá otázka. Co mi pro to může udělat? No. Jako, protože k tomuhle my ty lidi chceme jako vést. A on ti má na to odpovědět. Tak jako jsou obrovské možnosti, co se jako s tím dá dělat. Jo, to jako upřímně řečeno, mě tohle prostě hodně chybí u vedoucích těch technických oddělení, že jako ten biznis tolik nemají v krvi, většinou to jsou hodně lidi jako z toho produktu. A že jako vymýšlení, jako kam ty klienty můžu prostě dál posunout v té oblasti, kde já mám ten produkt, jo. No tak řeknu příklad, teďka prostě třeba SEO, samozřejmě by se mělo dramaticky rychle chopit ty příležitosti. V minulý epizodě jsme řešili tu AI visibility, pracovní název AIVA u nás a to je věc, to okno se za chvilku zase zavře, jo. Jako máš prostě teďka možnost prostě a ten vedoucí, který obchodně uvažuje, by měl tohle vidět. Pro ty klienty je to mimochodem nutný a je to dobrá věc, kterou pro ně můžeš udělat, jo. Ale samozřejmě je dobrý to nedělat zdarma, ale prodat takovouhle věc. No. A to jde pak jemu nebo tomu accountovi? To právě ten týž příjem se počítá, ty vysledováváš, na 3 místech sleduješ vlastně, jednak to vyhodnotíš, jestli je to CS nebo VD. Mimochodem, my jsme to takhle roky měli jsme to jako jedno, ale myslím si, že fakt stojí za to odlišovat tyhle 2 role. Jo? Jako něco, co ti vzniká na základě péče o klienta a něco, co prostě přineseš jako z nových zakázek. Potom ta částka, jo, ten klient u nás třeba objednal tady tu službu od SEA, takže to jde do výnosu SEA. Je to upsellová věc, protože je to starý klient, nebo kterýho máme roky.
A co byl ten poslední, individuální target toho klienta. Takže prostě my jsme měli upsellový plán s klientem, zajistili jsme pro něj tady AI Visibility Checker a ten jeho výkon vlastně v těch statistikách se navýší tady o tohle. Jo, čili a za tím klientem s tím jde ten client success by měl jako přijít, nebo i ten... Hele, já se vůbec nebráním tomu, aby to dělal třeba i někdo z těch produkčních oddělení. Oni se samozřejmě potkávají s těma klientama, že na těch statusech a tak. A moje zkušenost je, že čím blížší košile než kabát, čím blíž seš tomu té potřebě, jo, tak tím jako větší jsou výkony. Takže já třeba náš šéf vlastně tady té organiky, dejme tomu, když to takhle zhrnu, Richard Klačko, tak to je člověk, kterýho se fakt jako teď zrovna před tady tím natáčením, jak jsem přišel o hodinu a půl později, za to se ještě jednou omlouvám, tak prostě jsem byl na prezentaci i s ním a prostě způsob, jak on vlastně umí ty věci, které to jeho oddělení nebo ty jeho oddělení už má na starosti 3 dělají, tak je fakt jako skvělý. Jako fakt je to člověk, který jako toho obchodního ducha tam nezapře, jo, umí to prostě podat tou klientštinou a tak, jo, takže věřím, že třeba to CSMko nebo ten account běžnou terminologií by to takhle prostě angažovaně neprodal. Dobrý, tak se pojďme posunout dál, ať se zase úplně jako nepouštíme do takových detailů. To zase nejsou taky detaily, to je jako celkem fundamentální věc. No dobře, takže... Řešili jsme teda, že máš mikrofirmy, to znamená, každý oddělení má svou vlastní ekonomiku, mezi sebou si fakturujou služby, ty, které přímo od sebe odebírají. Tady se nebavíme o žádným rozkladu nerozdělených nákladů. Je to přímo mezi sebou. Přesně tak. Přímo si objednávám tvou službu. Jo? Takže to tam probíhá. A je tam nějaký limit? Jako koriguješ to nějak? Aby prostě se tam zase ty lidi nezasekali v té práci jeden pro druhýho a měli menší kapacitu na to, co... Jako je to trošku téma, se přiznám. Jo? Jako, že ten kráč je třeba hodně pod zátěží vlastně od všech ostatních. Tam je strašně často někdo něco potřebuje. A pro ně to samozřejmě není moc zajímavá zakázka, protože ta sazba je o něco nižší než od klientů, že jo? No. A jak se řeší zakázky napříč odděleníma? Když na jednom klientovi dělá víc oddělení i různý věci, nebo spolupracujou? Třeba PPCčka a Creo. Chápu, už dotaz mě chvilku trvalo pochopit, co myslíš. Prostě máš normálně klienta a jedno oddělení... Na stejný zakázce dělá prostě víc lidí, každý je z jiného oddělení. U nás na zakázce dělá třeba jako 6-7 oddělení paralelně, jo? Jakože i všechny se tam těch prostě potkají. No, jakože máš tam klienty, kde se dělá úplně všechno a tam fakt se potkávají všichni. Tak vždycky je tam ten CS tým, pak máme 6 produkčních oddělení a ještě strategický oddělení tam může být u těch větších klientů, no? Takže někdy se potkají fakt všichni. No a jsou 2 možnosti, jak to může být. Buď my to, jako vlastně, jak zobrazujeme klientovi, co pro něj děláme, Solaristvou tady několikrát zmiňovali, je vidět v něčem, čemu se říká kalkulace naší, a ten klient prostě vidí v takové šachovnici. Mimochodem máme to všechno spojené potom na reální řízení výroby, reální zobrazování výsledku, všechno jde jako z jedněch dat, ještě z éry před AI. A tam prostě on vidí, buď to vidí rozepsaný do komponent, to znamená, když řeknu příklad, pokud v PPCčkách potřebuješ vyrobit banner, tak on tam buď vidí 2 položky, práce nějakého performance specíka a práce kreativce, jako 2 různé věci, anebo to vidí jenom jako performanceovou jako službu, jo, nevím, správa kampaní, a prostě ty oddělení si to potom na pozadí vypořádávají jako nějaký interní nákup, prostě subdodávku prostě pro toho klienta, že ten klient ani neví, že se tam tohle odehrálo. Obě ty varianty jsou možný. Přiznám se, že se snažíme teda spíš, aby to bylo transparentně, aby ten klient viděl, kdo se tam všechno zapojuje, jo, a vlastně ono to je takový i přehlednější potom jako pro nás. Byť u těch velkých klientů to je prostě na 2 page downy, prostě stránka potom, co všechno se tam dodává, jo. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak oni vlastně ten výnos z toho klienta se rozdělí buď teda mezi ty oddělení nějak podle nějakého klíče, když víš dopředu asi, co tam kdo bude dělat, anebo to jde všechno do jednoho a on si to naobjednává od těch ostatních ad hoc podle potřeby? Ne, jde to přímo do těch oddělení, které jsou v té kalkulaci. Jo, a co když to nevíš dopředu? My každý měsíc dopředu jako dáváme dohromady ten plán. Každý měsíc to je. Jo, ale to, že vy děláte na té měsíční bázi. A když je to nějaký projekt. Samozřejmě nějakou rámcovku jako na rok, na 2 taky umíme mít, jo, ale to se prostě zpřesňuje a vždycky na začátku měsíce, do nějakého 3. dne v měsíci, prostě chceme mít opravdu přesný produkční plán na ten měsíc. On to potřebuje kvůli tomu, aby věděla, kolik ti zbývá kapacit lidí. To vlastně trošku souvisí s tím tématem, na který se asi chtěla zeptat, protože ty ne v každém měsíci ty lidi vytížíš do 100% a podle mě jako podnikatel bys měla řešit, co v tom čase uděláš. Jo? Protože ne každý se ti přihlásí, hele, já tady mám 20 hodin volných a co od nich budu dělat. My máme jako Tasty známý prostě obrovský množství výzkumné činnosti, publikační činnosti, děláme ty eventy a tak. Takže tam je skoro vždycky jako nějaký prostor, teďka samozřejmě v tom AI-ku, že jo, experimentování s tímhle, ale je důležité tyhle věci řídit, aby se to prostě nedělo jako na random bázi. Takže ty potřebuješ
celkem rychle na začátku toho měsíce vidět, že u tohohle člověka budu mít dispozici tuhle kapacitu, dejme tomu prostě mám tam 30 hodin na tyhle projekty, tak ty projekty je třeba naplánovat. Co se za těch 30 hodin přesně v tom měsíci stane? Ne, že budu pracovat na tomhle projektu. Co se přesně v těch 30 hodinách stane? Jaký je ten cíl těch 30 hodin? Jo? Takže je dobrý mít někdy nějaký buffer prostě věcí. Přesně tak. Furt máš backlog nějakých rozvojáků, třeba, který tam dáváš v tomhle čase. Tomu se říká, že odbornou terminologii agenturní projekty a je pro ně charakteristické, že se hýbou vpřed mnohem pomaleji než práce pro klienty. Ale tohle je to, kde to současně, pokud nastane třeba to, že uděláme někde nějaké chyby a musíme to opravovat na naše náklady, tak z těchto projektů to potom odebereš. Jo? Potom na konci měsíce, hele, plánovali jsme 30, ale tady 20 hodin jste dělali prostě kompenzace pro klienty, nebo přišel nový klient, se kterým se původně počítalo, tak si to bereš tady z těchto věcí. Je to i jako jakási rezerva vlastně v tom produkčním plánu. Hele, mě do tohohle háže vidle, všechno se zatím dokážu představit, že nějak jako dělám. Do toho mi háže vidle jedna věc, že já na začátku toho měsíce nejsem schopná říct, jestli půlka těch projektů jakoby začne, nebo jestli na to čekáme a kdy začne přesně. A v okamžiku, kdy spadne, tak se na tom začíná dělat a já to nevím. Jako teďka je prostě 5. a my máme prostě nějaký jako prodaný věci a čekáme třeba na termín workshopu s klientem a já nevím, jestli bude v červenci, anebo bude prostě ještě v červnu a já to prostě nedokážu naplánovat dopředu práci těm lidem. Jo, my s tímhle profilem máme třeba analytické služby, jo? Tam je to všechno hodně random a ty klienti, tam je spousta klientů jako v režimu, jakože má zaplacený konzultační hodiny, ale prostě jestli se ozvou nebo ne, je otázka. Jasně, jo, to je dost podobný, no. Takže taky tohle to známe, jo, a nějaký problém to je, ale já bych v tomhle případě postupoval tak, že budu předpokládat, že ty hodiny od těch klientů nepřijdou a rozplánuju tam ty rozvojové projekty, například. Jo, nebo prostě rozvojový projekt může být, projděte všechny klienty, kde dneska nemáte služby oddělení Analytics, zamyslete se prostě, co můžete jako Analytics těm klientům nabídnout. Jo. Jo, ale prostě furt s tím časem pracovat tak, že ho plně využiješ k něčemu, co jako firma zadáš. Jo, prostě nenechávat tam tu jako vědomou nějakou rezervu, nebo jak bych to řekl. Jo? Já jsem měla chvíli šéfa, který razil takovou teorii, že je potřeba vždycky ty lidi jako přetížit. A nám se to nelíbilo, že samozřejmě, že jsme vždycky měli pocit, a já mám třeba v tomhle hrozný problém, protože já jako bych chci mít všechno hotový a chci mít všechno jako dobře udělaný a většinou to jako zvládnu, takže já jsem byla pod obrovským tlakem, že to všechno musím splnit, ale on věděl, že se půlka toho neudělá, ale my jsme to nevěděli, že jo. To není jako podle mě, je to asi jiný extrém, jo, ale... Jako ona obecně všechno, co si tady říkáme, má jedno takový slabý místo společný a to je nějaký odhad toho, co jak bude dlouho trvat. Jo, že to prostě plánuješ na základě nějakého odhadu a ten umí být od těch lidí většinou velice defenzivní, takže věci odhadnutý na 30 hodin v reálu jsou stihnutelný za 20, jako není to většinou jako žádný problém. Jo. Takže to asi nebude úplně populární názor, ale já vlastně trošku zastávám názor, co tady ten tvůj bývalý šéf, že takhle v mý teorii lidi, kteří začnou být opravdu přetížený, tak to na těch symptomech jako sakra poznáš. Jo? Začnou být v té práci díl, začnou se opravdu chovat jinak a v ten moment je třeba prostě ubrat. Jo? Ale do doby, než dosáhneš téhle hranice, tak myslím, že pořád jako je ta práce to. Ale úplně nejlepší řešení je to, ta cesta, kterou se podle mě teď poslední 2 roky snažíme jít, že hledáme ty lidi, kteří prostě chtějí, se kterými vůbec neřešíš tyhle problémy, jenom musíš trošku moderovat to prostě, aby se nevrhali úplně někam, kam nemají. Jo? Ale to je prostě ideální, no. Ale těch lidí je fakt strašně málo, no, to je těžký. Se omlouvám za odbočku, ale budu ráda, když budeš teda pokračovat. Takže oni mají teda je to podle těch mikrofirmiček, oddělení. Mikrofirmičky, pak to targetujeme teda ve více směrech, jo, že ty jsi se na to ptala, celkově to téma bylo uvozený, a co tě na tom vlastně zajímalo? Pak jsme se trošku dotkli toho... Zajímalo mě, jak vlastně zjistím. Tak dobře, já tomu jako zarámuju to jednou jedinou otázkou. Jak zjistím, že ten člověk, kterýmu jako platím tu měsíční mzdu, mě nestojí víc, než kolik vydělá. Promiň, ti skáču do řeči. Ty se totiž na začátku ptala, ta otázka zněla nějak v tom smyslu, vím, že tam hrálo roli to rozdělování těch nepřímo různých. A to s tím souvisí, protože já potřebuji vědět, kolik mě ten člověk každý měsíc stojí. To znamená, kde je nějaký breaking point Jo, tak hodin, tohle, který musí odpracovat, víš, vzhledem k jeho hodinovce a tak, aby se vrátilo do firmy to, co ta firma za něj platí. Nejenom jeho mzdu, ale i vlastně všechny ty ostatní rozpočítané náklady. Takže teď se dostal k těm jako věcem, co si fakturujeme mezi sebou a ještě tam visí někde nějaký... Ano. Tohle je jakýsi základ prostě těch výpočtů, že prostě ty věci, které jsi přímo schopna atribuovat, jo, prostě tak máš, prostě víš přesně, kde jsou tak. A teďka to, na co se ptala, zůstává ti tam pořád spousta
věcí, jako kdo to teda zaplatí, jo? Nebo kde se na to vlastně vydělá. A to můžou být i lidi, kteří prostě nejsou jako vydělávající, že? Ano, a to je celý ty supportní oddělení, finance. No tak já v těch klientech vydělám docela dost, si myslím přímo, ale... A co děláš? Tak já jako... Co umíš vlastně? Tak polovinu času já řeším klienty. A jakože placeně? Dělám nový biznis. A to je placená práce? No, jako právě, že třeba nový biznis není, jako, že jo. Ty jakoby vlastně si přinášíš peníze do té firmy, ale ty nepracuješ na těch klientech a neplatí tobě za tu hodinu té práce přece. Jo, tak takhle si to bereš. Tak já beru jako lidi, kteří přináší nový klienty jako za vůbec ty nejcennější firmě. To je úplně něco jiného. No. Ale nejsou to lidi, kteří vydělávají svojí prací na zakázkách ty peníze. Mně jde tady o to. Jo. Že klienti za jejich práci neplatí, nemůžeš mu tam... a tady máte 50 000 za našeho business development, za to, že vás přived. Jo. To je dobrá otázka, že já bych na tohle i zapomněl. No. My máme do toho systému vkomponovaný to, že ty odměny pro BD i pro CS, dokonce i pro strategy, jsou prostě dělaný z příjmu těch oddělení. Takže pokud ty dostaneš oddělení sociálních sítí, dostaneš novou zakázku, tak ty půl roku odvádíš fíčko tomu oddělení BD, která to fíčko se postupně snižuje a to tvoří příjem toho oddělení BD. A tobě to mizí z toho výnosu. Jo? A to oddělení business developmentu z toho prostě platí pak ty svoje lidi. Jo? Takže i to jasně, a to je jako, že oni si v podstatě kupují toho svého obchodáka. Jo, ale na výkonové bázi. Jasně. Je to prostě provizní model v podstatě. Jo, jakože, a je to teda na úrovni celého toho oddělení. Rozumím. To jako kdybych si najala externího obchodníka a řekla mu, hele, přiveď mi klienta, z kterého já tady budu 2 roky žít a ty budeš 2 roky dostávat snižující se jakoby fíčko. Ano. Úplně stejný. A ty to jako oddělení potom nemáš v výnosech, takže to se jako není to prostě je to hra s nulovým součtem. Jo? Prostě když to dostane ten bizdevák, tak to nemají v příjmu ty socky. Respektive oni to v příjmu mají, ale pak mají i v nákladech ten odvod do toho BD. Já to chápu. Takže to je tohleto. A kolik jako to je? Kolik je to procento? Jako jednak u strategy a u CS je to konstantní částka za tu péči o klienta a strategický dohled nad tím klientem. Tam to jsou nějaké jednotky procent. Konstantní částka jakože... Konstantní sazba. Je to stejný procento. A kolik třeba? 3% třeba. Jo. Něco takového. Pro strategy 4-5 pro CS. Nevím. Jo. Mimochodem my časy account manažera klientům účtujeme. My to jako neděláme gratis jako některé agentury, takže tam vlastně jde spíš o ty, jako občas se tam objeví něco, je to takový to právě řešení těch problematických situací. Mně to přijde třeba pro toho klienta jedna z nejcennějších věcí jako projektový řízení té zakázky, protože oni si vůbec neuvědomují, kolik času by je to jako stálo. No. Takhle, ty klienti jsou zvyklí a my jsme taky takový dřív byli, jo, že když dodáváš prostě PPCčka, tak ty to tam nepotřebuješ, jo, jakože tam si to zvládne ten specifik s tím klientem dohodnout. Jo, ale jde o to jako orchestraci těch jako lidí dohromady. Jakmile tam prostě řešíš projekty s 6 zapojenýma odděleníma, tak to se bez projektáka prostě nedá dát dohromady, jo, to je nejde to. No jasně, dobrý. Takže máme takovou zkušenost. Takže oni, to je hrozně zajímavý. Takže oni vlastně zaplatí jako provizi prostě tady těmhle s těm strategický dohled. Furt se bavíš o tom, že máš nějaký základ v podobě, že ty oddělení působí jako firmy mezi sebou. Prostě představ si to tak, že máš firmu, která dělá bizdev, firmu, která dělá socky a oni si prodávají své služby. Takže pokud moje služba, že ti dodávám klienty, tak za ně chci zaplatit a to má podobu nějakého fíčka. Samozřejmě tam je to potom zjednodušení, že oni nevyjednají, že tohle klienta ti dodám za tolik a tohle za tolik. To je nastavený jako trvale prostě na nějaký sazby. Jo, aby to bylo rychlý. Ale vždycky se to takhle vypořádává. No. A i potom, co uděláš tohle, tak stejně ti tam zůstává potom halda dalších nákladů a nevím, jestli si myslela teda na něco jiného, jako ale když beru takový ten support, finance, no jasně, účetní, máš nějaký počítače, sedíš na nějakých židlích. Tak, no. A my to děláme tak, že respektive takhle, tenhle rok jsme začali pracovat jako na nový modelu, který potřebuji ještě trošku doklepnout, ale už budu mluvit o něm, který vlastně spočívá v tom, že ty na úrovni klienta vezmeš všechny, takhle, většinou u klienta nebývá problém zjistit přesně výnosy. To je jako celkem, se podíváš se do účetnictví, jasně. to je triviální. Takže bereme všechny výnosy od klienta, samozřejmě rozlišujeme výnosy z kreditu nebo mediální nákupy, to prostě z těch nám zůstává relativně jako malá část. Jiná část je práce, takže, ale pro zjednodušení prostě máš výnosy klienta. Od těch odečítáme všechny přímo s klientem spojitelné náklady. Přímo spojitelný náklad. Veškerý zalogovaný čas, billable i non-billable, protože náš náklad je i ten non-billable. Odečítáme všechny samozřejmě výdaje za klienta, zveme klienty na konferenci, chodí na naše edukativní akce. Takže i ten jako to, co já mám jako business development rozpočet, jakože klienta zveme něco, koupíme jim někde nějakou jako drobnost, to jako přímo jim přiřadí, že já mám jako jeden na všechny, víš? Takže ty přímo k tomu klientovi přiřadíš, tady prostě dostal květinu. Ten klient dostal prostě 3 lístky na restart,
tři lidi od klienta byli na brand jo. restartu, tak tam naskočí Okay. 15 000 korun prostě Okay. jako náklad na toho klienta a zhorší to jakoby jeho ekonomickou bilanci u nás. Mm-hmm. Jo. Tohle jsou ty jako snadno dopočítatelné věci. No a teďka tam to mágiko. A tady jako každá firma asi bude schopná, čili odečetli jsme od výnosu prostě přímo atribuovatelné náklady. Jo, zalogovaný čas těch lidí a tak dále. No a teďka se dostáváme k tomu rozdělení těch nákladů, který stojí někde bokem. Ty HR, back office a takovýhle věci. Ještě jsem zapomněl na jednu věc. Ještě jsou tam i v rámci těch oddělení, který na těch klientech pracují, dejme tomu zase třeba ty sociální sítě nebo SEO pro jednoduchost, tak i tyhle ty oddělení mají náklady, které neuplatní přímo na klientech. Jsou to jejich porady, jsou to jejich prostě rozvojáky a tak dál. Jo? A my jsme zkoušeli v minulosti s tím experimentovat tak, že prostě jsme tyhle náklady ignorovali a počítali jsme jenom ty přímo atribuovatelné náklady, že to někdo logl na klienta. Jo? Ale jak jsme se tady bavili o těch kobrách v díli jednou, velice rychle zjistí, že ty lidi prostě, když tohle zjistí, když nastavíš motivák tak, že, já nevím, dáš těm lidem třeba fíčko z toho, jak ten klient prosperuje u tebe, tak velice rychle zjistí, že ty logy se ti začnou přesouvat někam mimo ty klienty. Ty lidi na jednu stranu potřebují mít zalogovaný ten pracovní čas, ale ideálně ho nebudou dávat na toho klienta, aby měl větší ziskovost. Jo? No, takže dojdeš dřív nebo později k tomu, tohle ušetřím asi cestu spoustě lidé, dřív nebo později dojdeš k tomu, že ty musíš zohlednit veškerý čas těch lidí, který platíš. To je klíčová jako myšlenka. Prostě jakmile v oddělení platíš člověka, každá hodina, kterou mu zaplatíš, se prostě musí zobrazit někde do těch nákladů proti těm klientům. A my to děláme tak, že na úrovni těch produkčních oddělení, CS a tady těch, který jsou přímo zapojený do té produkce, tak vlastně podle toho, jak ten klient je pro ně důležitý, jak je velký, normálně jako vážený, jako jsou tam váhy v podobě velikosti toho klienta pro to oddělení, tak se rozdělí všechny ty náklady, které neumíme přiřadit jednotlivým klientům na úrovni toho oddělení. Takže řekněme to tak, že třeba 30% nákladů v tom oddělení, převážně na mzdy, ale třeba když si dají spolu team building, tak i tohle, nemají žádnou atribuci na klienta, nebo že někoho pošleš na konferenci, jo, všechno tohle bereme jako náklady, které nemají přímou atribuci na klienta, tak my je vezmeme a rozdělíme je na ty klienty, ne, že to klienti prosím tě zaplatí, jo, jenom jasně, tady do toho našeho modelu. Tomu já rozumím, jo. Ano. Ne, prostě je to, spíš, nemusíte, jasně, je to jenom část obratu v podstatě. Jako ty na tu část obratu dáváš tyhle náklady. No, protože klient je část obratu, vlastně, že jiný peníze ta myšlenka je taková, že abys tomu klientovi dokázala dodat tu službu, jasně, tak se odehrály náklady v téhle výši celkový. A tomu rozumím, jedné věci nerozumím a to je, jako ten klient přece nepatří jenom tomu jednomu oddělení. Tohle děláš u každého oddělení, to uděláš zvlášť. Takže to oddělení má část toho, jasně, rozumím. Jo? Ano, a ty takhle na úrovni každého oddělení jsi schopná zjistit ziskovost toho klienta, v uvozovkách ziskovost, ono to není úplně jako, to není správný údaj. A tam jsou údaj. jako kanceláře a tak, To ještě tam nejsme. To je poslední komponenta už se dostáváme tohle. Tohle je ale velice důležitý za mě aspekt, že musíš prostě na ty klienty, pokud si chceš udělat nějaký model, přesně tak, jako vzít každou hodinu, kterou zaplatíš lidem v oddělení a rozdělit je do klientů, na klienty, na kterých to oddělení pracuje. Jo? Tohle vytváří něco jako model ziskovosti klienta. Jo? Není to samozřejmě exaktní výpočet, ale benchmarkuje se to dobře a my to teda nazýváme jako nějaká metrika přidávaná hodnota, nebo nějak takhle to máme pojmenovaný, ale je to fakt jako relativně přesný a celkem dobře to odpovídá. Dalo by se tomu říkat i ziskovost, ale já se tomu teda vyhýbám, prostě že jasně matematicky to prostě není jako exaktně ziskovost klienta. Tvýho. Jo. A tady to, na co ty se ptáš, tady ty nazvění, jak to děláme tak, že my vlastně sečteme veškeré náklady, které jsou, ať už ty sdílené oddělení, nebo třeba náklady na management, nebo když jedeme na team building, všechno tohle se vezme, sečte a rozděluje se to prostě potom do těch oddělení podle toho, kolik prostě ty oddělení mají úvazků. Prostě normálně každý oddělení, když spočítá ty úvazky, dojde k závěru, že má 3,7 člověka, 6,5 člověka, jo, prostě tam docházíš k těmhle obskurním číslům, takže zjistíš, že třeba takhle celkově v té firmě máš 60 full-time úvazků, máš náklad, já nevím, 1,5 milionu korun, který takhle potřebuješ rozdělit. Tak, a rozdělíš to a do těch oddělení načteš ten náklad, ty si ho jakoby koupí zase od té firmy tyhle služby. Ty si koupí od té firmy služby v hodnotě, že spočítáš tu 1,60 a vynásobíš to těma třeba 3,7 nebo kolik jsem to říkal a to je náklad, kterým se pokrýváš topení, team buildingy. Jasně. A tohle se jako promítne taky do toho klienta? Přesně tak. Měl jsem to říct v opačném pořadí. Aha. Tohle je zase něco, co prostě načteš na toho klienta. Jasně, takže když to zrekapituluju, jo, takže máš prostě nějaký páseček prostě toho klienta, co ti tam jako přiteklo za peníze. A teďka rozpočítáváš do toho teda přímý náklady na to, že
nevím, prostě je to přímo s tím klientem nebo se všema těma zakázkama toho klienta spojený. Ať už teda ty, který mu pak chargeuješ, nebo ty, který Jasně, děláš, ať už ty, co mu chargeuješ jako třeba nějaký, já nevím, tisk, něco prostě, co neděláš ty, ale prostě tohle. Pak tam chargeuješ teda hodiny těch lidí, který byli na nich odvedený, ale ne v té hodinovce, v těch nákladech jakoby reálných nákladech. My to teda počítáme, upřímně řečeno, úplně teoreticky správně bys to měla počítat jako nákladem na mzdu toho člověka. Ano. Ale to neděláme, protože ono to potom jako exponuje, že je vidět to číslo, prostě jakou má ten člověk mzdu, takže my to počítáme sazbama rolí. Jo. Takže ten člověk nějaký roli seniorní. Jako interní sazby. Jo, nákladový. Nákladový sazby. Jo. Ten člověk je v roli seniorního stratega, tak má, já nevím. Takže když mě berou všichni stejně, tak mám jednodušší. Tak to je jednodušší, jasně. Jo, tam a potom vlastně, což je mimochodem pravda, oni to jako nám se neví, to taky dramaticky nevyší, ale já prostě myslím, že v Čechách není dobrý nápad jako zveřejňovat jako mzdy. Myslím si, že prostě tady v jedné bývalé firmě to, myslím, že 2krát se to stalo, že to poslala omylem asistentka na celou No tak to je firmu. úplně, to si myslím, že... Skvělý. Takhle, já musím říct, že myslím si, že my tam nemáme opravdu, vždycky tam se jednou za půl roku objeví někdo, že si všimneme, že někdo má moc málo, někdo má moc. Jo, ale a pak to jako řešíme, ale... To je jiný téma, jo. Dobře. Takže vlastně tam dáš takže tam dáš jako vlastně skutečný, prostě reální náklady i těch hodin, které byly oddělený, zaplacený i nezaplacený, i plonkovej čas, prostě se to tam nějaký přes ty vaše různý koeficienty prostě přepočítá a to, co zbyde, je teda to číslo ziskovosti klienta a z toho má ještě nějaký bonusy. Přesně tak. Tak a to je ta nejdůležitější věc, to je to, co teďka dotahujeme, přiznám se, teď to ještě nemáme, že vlastně chceme kolem tohohle postavit celý systém jako odměňování vlastně nový. Jo, ta interní jako ziskovost. Jako zvyknou firmy dávat to, že vlastně to, jak klient plní jako nějaký koncový KPIčka, který se dějí i na jeho straně, my tam chceme prostě přímo navelít tady tu ekonomiku. A to se zase dostáváme trošku i k tomu tématu AI a tak dál, jo, že ty samozřejmě, když snížíš ty náklady cestou toho AIka, zvládneš víc klientů, zvětší se tady ta v uvozovkách ziskovost toho klienta a ty lidi můžou brát potom jako větší odměny. Jo? Že chceme to hodně navazovat tady na to, jako opouštět ten model v těch hodinovkách i u těch zaměstnanců, ne, jako ona tam ta hodinovka někde bude, ale aby prostě ta odměna, která vznikne tady z toho, jaký tvoříme ziskovosti na klientech, byla tak zajímavá, jo? Že vlastně ty lidi budou potom ty náklady snižovat sami nebo zvětšovat tu generovanou hodnotu. Chápu. Já si to tak hodím do toho Clouda, aby mi to takhle přesně jako naimplementoval do toho mého systému. To, co jsi teďka říkal, ne, jako mimochodem, ono to možná zní fakt komplikovaně a myslím si, že si z toho myslím si, že si z toho vezmou něco lidi, co mají tu podnikatelskou zkušenost. Jenom jako je potřeba postavit ten systém, že jo? A to je asi to nejtěžší. Kdo to vymyslel mimochodem? No je to trošku evoluce, jakože nebylo to tak, že ze dne na den jsme to jako měli, jo. Vím, že třeba tady to 3vektorové targetování, to vzniklo jako dost postupně, jo. Jakože nevím už, co z toho bylo nejdřív, ale postupně jsme přidali, že to sledujeme prostě ve 3 rovinách. Ale to si myslím, že třeba není potřeba, já bych to teďka řešila jakoby takhle úplně jako komplexně. Myslím si, že je dobrý mít nastavený targety na klienty teda. To si myslím, že je rozhodně dobrý nápad, jako vědět, za čím jdeš s tím klientem. Obzvlášť, když jsi pro klientsky orientovaná firma, že? Máme už málo času na tuhle epizodu. Necháme si zbytek té matematiky na příště, protože tohle je jako malá část, ale myslím, že jsme to prošli až po jednu poslední otázku, kterou k tomu mám. Svádí to, že by ty lidi chtěli být víc zapojený a kecat do toho, jak ta firma hospodaří? Jo. Děkuju, nashledanou. Jo, určitě. Jako takhle ne každý, ale už jsem mluvil o Richardovi Klačkovi, tak toho zmíním znovu, že on je opravdu schopný jako tam najít opravdu chyby. Musím říct, že se někde platí nějaká drahá věc a takhle. Jako myslím si, že hodně času stráví tím, že si prochází různý tabulky prostě. No jasně, takže to má pak vliv na jeho odměnu, viď? To je docela dobrý, takže ta firma, jako, takže to tak jako, takovej trošku jako kibuc. Ale ono je to... Ano, to zase zdravíme Petra Vápeníka. Proč? No ne, tak on je vlastník synagogy. Fakt? No, u Hražďovic má normálně odsvěcenou synagogu. Si to představ. Tak odsvěcenou, tak to je jako, že má ten objekt. Ta budova, to si poznáš. A není to proto, že je rabín, jo? Ne. Jako mohlo by být. Ale zážitek si užiješ autenticky, když tam přijedeš. Každopádně, promiň, co jsi říkala? Jsi taky kibuc. Ne, před kibucem. To jestli ti lidi kecají do toho teda, jak se hospodaří, že jo? Tady totiž tahle metoda docela dobře funguje, takže ta samospráva toho oddělení a ten tlak na toho vedoucího, že se tam ty náklady nestrácí, tady je docela velká, ale furt ti tam zůstává takže ty to v podstatě naopak tohle řešíš asi trochu míň, že ti v tom oddělení někdo zbytečně spenduje. Jo? Nemyslím teďka mediální spend, ale prostě utrácí za kraviny.
Ale na té celofiremní úrovni má tenhle ten C-level executive mít takhle velkou mzdu, tam teda samozřejmě není vidět jako konkrétně, ale je vidět jako nějaký ten celý balíček. Musel být tenhle team building takhle drahej, jo, prostě tyhle úvahy tam prostě vznikají, jo. A jako já myslím, že je to v pořádku, no. Já jako si taky myslím, že pak ty lidi tlak, uvidí, jakože teda, když nebudeme tolik rozhazovat, tak to není, protože bychom jako jim nechtěli dopřát, jako ale upřímně že řečeno jako... ty náklady, my máme jednu z firemních hodnot transparentnost a celkově jako si myslím, že lidi u nás vidí, máme v reálném čase, kdyby se teďka otevřela tbo.tis.cz, tak bez přihlášení to teda fungovat nebude, ale po přihlášení tam jsou vlastně naše real-time jako aktuální výsledky ekonomický, takže vidí Pokud každý máte člověk. heslo na vibe kodovaný přímo v kódu Ne, té tam stránky. potřebuješ naše Google single sign on, tam opravdu to není tak snadný. Ale vlastně, že se snažíme, aby každý člověk tohle měl jako na očích a minimum lidí to využívá, teda jako přiznám rovnou, ale myslím si, že větší transparentnost to být nemůže, ale třeba tady ty sdílené náklady, kromě těch mezd, tak jsou prostě k dispozici každému prostě na korunu, jo? Že prostě je vidět, z čeho se to prostě vypočítalo. Ty mzdy jsou tam sečtený do jednoho balíku, tady ty rozdělovaný celkové, jo? To je celý back office a prostě všechny tyhle lidi, tak tam samozřejmě zveřejňujeme ty mzdy, ale jednotlivců, ale je tam balíček prostě mzdy tady lidí, kteří se rozdělujou, ale všechno ostatní je tam vidět prostě úplně do detailu rozepsaný, no. Dobře. Tak já ti děkuji za tento exkurs a ráda bych tom dál pokračovala, ale necháme si to až na příští epizodu, protože firemní matematika je určitě téma na víc než na hodinu, že? No je to zajímavý téma. Já si myslím, že skutečně pro... do doby, než my jsme tyhle ty věci měli, tak prostě strašně často hledáš problém jiný, než ve skutečnosti je, že ti to prostě pomáhá vidět, kde v té firmě máš zdravý jako základy, nebo to jako do čeho bys měla investovat, co bys měla posilovat a co bys naopak měla vyříznout, nebo prostě jaký problém vyřešit. Že bez toho ty domněnky jsou prostě, jako jo, většinou plus minus tušíš, jako kde je ta slabší část a tak, ale tady výhoda tohohle je, že ti to dává prostě úplně exaktní představu, jo, i dokonce na úrovni, kterou službu zabít, který jako oddělení prostě jako... Kterýho klienta zabít. Taky, a tak, jo? Taky, jo, jako říkám, jako my opravdu tohle něco, co se třeba učíme, že řídíme jakoby ty klienty teďka opravdu na základě naší, jako interně řídíme, jo, na základě naší nějaký ziskovosti každý měsíc, jo. Jako my necílíme na ziskovost na klientech 36%. 43% jako 52 pages. 52%, ne? Ježišmarja, jsme tady. No nic, hele, to si řekneme příště, já už nemůžu. Jo? Dobře. Děkuju. Doufám, že i Radana si z toho něco vzala a že nám pomůže s rozšířením myšlenek tím, že bude tenhle podcast sdílet se svými kamarádkami a kolegyněmi. A příští epizodu si pozveme hosta z FAU. Z koho? Finančně analytický útvar. Jo, dobře. Jako daňová kobra, jo? Ano, daňová kobra, že by přišla na nás. No tak jo, to klidně, my máme všechno v pořádku, máme skvělou účetní. Jo, máte skvělou účetní. No. Tak jo, dobře. tak děkuju moc. Díky, mějte se.